se zaměřit na borce vyrážejícího z bílé dráhy, kterým je Martin Vaculík. No a Martin Vaculík se tam pere o první místo s Ivačičem a dostává se do čela. Ivačičovi se to tam zvedlo, takže Martin Vaculík využil toho zaváhání soupeře. A teď Ivačič padá přes Vaculíkův motocykl. Vaculík se ještě po něm ohlížel. Červené vlajky vlají, jízda přerušená. Vážníkem. Tady je ještě štěstí, že nesestřelil Martina Vaculíka, protože pokud by... Ajajajajaj, tak to nevypadalo vůbec dobře. Většinou jezdci jsou rádi, když se jim podaří ten motocykl zahodit, ale tady se mi zdá, že prostě se nasála kombinéza mezi zadní blatníček a to rotující kolo a to celého jezdce katapultovalo dopředu. Podívejme se ještě jednou na to. No, nebyl to pád, který by vypadal příliš dobře, doufejme, že to nebude mít nějaké výraznější následky. Tam jsem viděl jedno z fotografů ještě rychle utíkat. Nevím, jestli to byl pardubický Petr Makušev. Podle...